Vidím padat hvězdu! Věděli jste, že když padá hvězda, že si můžete něco přát? Já si přeju, abych svůj život prožila naplno. Tak já si přeju, abychom byli všichni šťastní. Přeju se, abych nikdy nezapomněla, odkud pocházím a že si vážil lidí, co mě na této cestě podporovali. Těším se, až vystuduju a procestuju celý svět. Já si přeju, aby se každý dosáhl svých snů a toho, čeho chce. Přeju si být sám sebou a být šťastný. Přeju si $1 milion na účtě. Tak já si přeju, aby lidi neřešili maličkosti a byli šťastní. Tak z plného srdce si přeju optický kabel pro městy Svatava. Tak já bych si přál golfové hřiště pro obec Královské Poříčí. Takže já si přeju, aby jsme se s touhle skvělou třídou po škole ještě někdy sešli a pořádně zakalili. Přeji si, abych jednou mohla pomoct lidstvu. Přeju si, ať všichni odmaturujeme a ať se pravidelně scházíme. Přála bych si mít vlastní veterinární kliniku. Já si přeju zůstat sám sebou. Přeji si, aby byli všichni v mém okolí zdraví. Přeju si být šťastná a cestovat. Přeji si šťastný život a hodně smíchu. Přeju si šířit svoji kreativitu. V životě bych chtěla být hlavně šťastná a zdravá. Chci každý den prožít naplno a chci využít každé dobrodružství, které mi život nabídne. Já si přeji, aby se nám opět vrátily zimy plné sněhu. Přeji si ustávnost. Přeji si být v životě hrdý na to, kým jsem a mít hodně koček. Chtěla bych vám popřát, abyste si dnešní ples pořádně užili. Ne proto, kolik hvězd tady je, kdo má nejčpetivější šaty, ale že jste spolu a se svými rodinami. A pak bych vám popřála, abyste se začali pořádně učit, protože hromadný pád hvězd na letní obloze je možná hezký úkaz, ale ne květnu u maturity. Tak makejte. A věděli jste, že když to řeknete nahlas, že se to nesplní?